Akademie mladých techniků je zájmový kroužek určený pro každého, kdo spadá do věkové kategorie od 11 do 14 let a má zájem o techniku. Téma je opravdu pestré, děti si zde mohou vyzkoušet programování robotů, 3D modelování, pilotáž dronů či konstruování zařízení. Vedení naší školy, které potom, co jsme vlastně měli úspěšný vlastně projekt letního tábora, tak jsme přišli tady s tím dalším vlastně celoročním kroužkem pro žáky se zájmem o techniku. Výuku vedou učitelé střední průmyslové školy v Uherském Brodě. Každý má připravenou část, která trvá od 3 do 4 týdnů. Témata pak na sebe vzájemně navazují. Kroužek bývá jednou týdně a trvá 2 hodiny. Dále je připravena vlastně trošku taková praktičtější část. Měli by se teda dostat sem na dílnu, kde budou vyrábět nějaké ruční výrobky, případně potom navazuje elektročást, kdy v elektroučebně zapojí různé obvody s naším panem učitelem elektrikářem. Cílem Akademie mladých techniků není jen naučit teorii, ale ukázat technologie i v praxi. V manuální části se děti seznámí se součástkami a mohou si sestavit například FM rádio. Je tam reprák, kdyby ten ladič, ještě k tomu nějaké ty obvody, aby to šlo k sobě, zapínač a baterky a takové.